Zohy, znovu velmi vyrovnaný zápas, Boleslaví rozhodli až nájezdy, tak jak bys ho hodnotil? Myslím si, že jsme začali vůbec dobře, první 10 minut jsme trošku ztráceli v pohybu a ztráceli jsme hodně puku. Potom už to bylo lepší, samozřejmě Boleslav hraje hodně pospolu v pěti, takže to jsou vždycky těžké zápasy a už jak ten zápas doma, tak zápas tady ukázal, že to budou vyrovnaný zápasy a pak na nájezdy jsme prohráli. Samozřejmě gratulujeme k poháru a pro nás to je pořád příprava. Snažíme se vylepšit všechny chyby, které máme, jak v obraně, tak v útoku, v přesilovkách a myslím, že těch šest zápasů, co jsme odehráli, tak jsme odehráli skvěle a všichni se těší na ligu. Matematicky málo inkasujeme, ale za tolik gólů tam nepadá, tak s obou dvou pohledů, jak na to zatím tým nahlíží? Já si myslím, že to je dnešní hokej, už je to těžký vyhrávat 6-7 gólama a samozřejmě občas se to stane, ale je to strašně málo a míň. A buďme rádi, že nedostáváme, máme skvělýho gólmana, vlastně skvělý de facto 3 gólmany a snažíme se, jak jsem říkal, vylepšit tu obranu a na nás je potom, aby jsme ještě dávali víc gólů v útoku. Teď tým čeká týden volna, zápasového volna před poslední generálkou před sezónou, tak máš tušení, co se bude dít? Úplně to není pravda, my máme ještě ve čtvrtek zápas s Chrudimí, vlastně s Pardubice Bčkem, takže ještě doladíme věci a jak jsem říkal, všichni se těší na začátek sezóny a už se to blíží, takže těšíme se.